Vidím 19. kuce hauky. 19. března. Tak kdo z vás má pejska, tak ať si pohladí toho mýho tady, aspoň virtuálního tady na obrazovce. Pavlos and Coco in Atlantis. Morning. Morning, Coco. My jsme totiž na ostrově daleko, na jihu. Na modrý moře stříbený koukáme z břehu. A přejeme vám sílu a zdraví, ať jsme všichni silní a pa pa pa, já veselý.